Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz. Příjemný sportovní zážitek při sledování českého skokového poháru vám přeje Czech Equestrian Team, sponzor pořadu. Inteligentní společník dnešního večera. Mercedes-Benz 3D E. Původní soutěž dvouhvězdové LL, které odstartuje celkem 9 dvojic. Teď je to dobrý. Devátá hodina odběrná, to znamená, že jdeme do dvouhvězdového L zahájovací dvojice. Domácí barva, vlachnavské vaníků, Cameron 2 a Mike Angel. Blízká nebo co? To asi není ono. Mě to strašně chrastí, ale strašně. Věnují čas dalšímu. Mě to strašně chrastí ve sluchátkách. V rámci letošního pohárového ročníku. Ostrava, jak jsem říkal, dnes prožívá chladné ráno. Ráno jsme i trošku zmokli, to bylo někde okolo 7 hodiny a už to vypadá, že to počasí vydrží. Bude chladno, bude pod mrakem, ale pršet by v Ostravě už dnes nemělo. Původní soutěž dvouhvězdové, jak už jsem říkal, na startovní listině 9 dvojic, plus jenom ty startovní listiny dnes nejsou nikterak početné, možná o to pohodovější ten nedělní program tady v Ostravě dnes bude. Marek Henčel a Cameron, dvojice, která zatím postupuje tímto parkourem bez chyby. Soutěž se jede dle článku pravidel 2.3.8.2.1, to znamená, že sledujeme soutěž na čas. Teď kombinace kolmý skok a oxer, stále bez zaváhání, bez stresných bodů. Druhá kombinace v obráceném gardu, oxer, kolmý skok. Zahajovací dvojice je v cíli v čase 68,66 sekundy. Marek Henčel dokončil bez chyby, bez trestních bodů. A to je samozřejmě hozená rukavice pro zbytek startovního pole. Druhá startující dvojice, Stanislav Hošák a Picard 2, reprezentují Řepčín HF Životice. Takže samozřejmě projdeme parkour, který je připraven právě pro dnešní úvodní soutěž. Celkem 11 překážek, 13 skoků, jak už jsme zmínili, při zahajovací dvojici jsou připraveny dvě kombinace. Pojďme ale po pořadě. Dvojka Oxer, po kterém následuje hodně ostrý obrát do protipohybu na kolmý skok s číslem 3. Tam to je místo, kde je dvojice mohou hodně získat, tím možná největším zkrácením obratu. Oblouk na levou ruku a další oxer s číslem 4. Stále na levou ruku 5. A teď už jsme na protilehlé stěně z našeho pohledu tady věže rozhodčích. A tam je ta distance 6-7. No a prvá kombinace 8A a B, tu už jsme zmiňovali. Kolmý skok a oxer. To tempo, které nasadil Stanislav Hošák a Picard 2 v žádném případě neodpovídá tomu, že by chtěli atakovat elitní čas Marka Henčla 68-66. Teď jsme tady u nás pod věží rozhodčích, kombinace na distanci, poslední skok. Jedna chyba, 4 trestné body a čas také velmi podobný tomu úvodnímu, 68,46 sekund, dokonce ještě o 2 desetinky lepší. Škoda té chyby, která připravila o průběžné vedení Stanislava Hošáka, zatím Picard 2. Pojďme ale dál, je tu Jan Zwinger a Armány 4, reprezentují Stajcwinger. Tak
to vypadalo, že Stanislav Hošák a Picard jdou takovým vlažným tempem, ale zkrácení některých nájezdů jim přineslo velmi kvalitní čas v rámci dnešního dvouhvězdového L. Uvidíme, jak se popasuje poměrně dlouhým parkourem, který měří 520 metrů a stanovený čas má 90 sekund, jak se s ním popasuje Jan Zwinger a Armani 4, což je Valach po Oscar Agram, matka po Aras, rozený je v roce 2010. Jeba na čtyřce, takže stejný osud jako v případě Stanislava Hošáka. Tam poměrně dlouhé cválání na levou ruku, mírný oblouk. Oni se možná trošku zadívají do té vstupní brány s logem Mercedes-Benz, no a... Mám začínat v detailu na toho jezdce. Narodí chyba. Tak já zkusím v detailu. Obrat na pravou ruku, také další ze série ostrých obratů v rámci tohoto parkouru. Ten parkour je na čas a je tam poměrně hodně míst, kde se dá zkrátit, získat nějaká ta desetinka, setinka, anebo také hodně ztratit. Teď ale druhá chyba na kontě Jana Zwingera s Valachem Armani 4. Osm trestních bodů a čas 78,15 sekundy. Výsledek zapsaný třetí startující dvojici v rámci dnešní úvodní soutěže. Posouváme se dál startovní listinou. Řemčín HF Živočice reprezentuje Lenkočet HF Ostrán a Nikol Poláškova. A to je dvojice, která se představila i ve včerejším podvečeru v tom prvním ostravském finále, finále Amateur Tour. Dokončili základní parkour bez chyby. Pro zeskakování potom chybovali dvakrát, no a řadilo je to na čtvrté místo celkově. Nikol Poláškovou jsme dlouhá léta vídali v drezu jezdeckého klubu Frenštát. Teď už ale jejím domácím klubem Řepčín HF Životice. No a ani tato dvojice nebude bezchybná, jak je vidět. Na trojce a na čtyřce si připisují hned dvě chyby, takže už si vezou 8 trestných bodů. V čele tedy stále zahajovací a jediná bezchybná dvojice, Marek Henschel a Cameron 2. Teď ta distance na protilehlé dlouhé stěně kolbiště v Ostravě. Další chyba, překážce s číslem 9, takže už 12 trestních bodů. Rojný počet HF Loftrans a Nikol Polášková dvojice, která si přiváží 20 trestních bodů a jejich čas je 83,55 sekundy. Páté startovní pořadí patří dvojici reprezentující stáj Mustang, Konterger a Michal Žilinský. Michal Žilinský zažívá, myslím si, příjemné chvíle v rámci ostravské velké ceny. Několikrát byl mezi dekorovanými, i když pravdou je, že vždy chyběl krůček, to je příště nejvyšší. Nemám po něm jet, teda přiblížit do konce.
Jedna chyba na kontě dvojice Kontergen a Michal Žilinský, čas 76,12 sekundy. Řadí je to tak na druhé místo průběžného pořadí. Stále v čele Marek Henschel a Cameron 2. Jediná bezchybná dvojice. Stáje Karela Palkovice, reprezentuje Karela Fahr a Olna Kocůrková. Zvukové znamení otevřelo kolbiště dvojici, kterou jsem zmiňoval. Aby šli do vedení, tak nesmí chybovat. A dokončit musí maximálně v čase 68-65. Jenomže Marek Henschel ještě bude startovat se svým druhým koněm, s Karimou. Teď se ale věnujeme Iloně Kocůrkové. Sklisnou Karela Fahr. To je vystarozená v roce 2005 po Faraday. Matka po Levenmut. A Marek Henschel bude stále v čele, jak je vidět. Teď je to dobrý nebo špatný? Protože Ilona Kocůrková už si připsala chybu hned v úvodu na třetí překážce. Tam byl filtr dvojka, tak jsem tam dal trojku. Prvá kombinace byla bez zaváhání, pak takové zavlnění se před devítkou, nicméně zvládli to, pokračují dál s jednou chybou a teď už ta závěrečná pasáž na dlouhé stěně, kombinace tady takhle za ním dojíždět? Poslední překážka. Jedna spolná chyba zatěžuje konto dvojice čtyřmi trestnými body. Čas je 74,35 setin sekundy, což stačí aktuálně na třetí místo průběžného pořadí. Kalipo a Pavlína Jankotová jsou dvojicí reprezentující stáji Kubrický Kuní. To je další z dvojic, která startovala ve včerejším finále Amateur Tour. Bohužel ale přivezli 8 trestních bodů v základním parkouru a nedostali se do elitní desítky. Takže možná takový pokus o reparát, o spravení si chuti v rámci tohoto ostravského meetingu. Jezdci Amateur Tour jsou limitováni startem v soutěži dvouhvězdového S. Pokud jezdec odstartuje v takovéto soutěži s touto obtížností, tak se mu zavírají dveře do Amateur Tour, a to i 2 roky zpětně. Teď už ale Pavlína Kotová má na kontě druhou chybu a dokonce třetí, takže po včerejších dvou chybách ve finále amatérské série dnes těch chyb je o poznání více. Pravda, jsme také o 10 cm výš překážek, protože v finále amatérské série se jelo na obtížnosti ZL. Tam ta výška překážek je 110 cm. Dnes sledujeme soutěž dvouhvězdového L a tam už to je 120 cm. A 20 trestních bodů a čas 75-11, výsledek je dvojice Kalipo a Pavlína Jankotová. Hlavním partnerem českého skokového poháru je společnost Mercedes-Benz. Zprostředkuje dnes už jenom Bioveta. Páníček je veterinář, chovatel a zákazník náš. Aplikuje výrobek z nás. Bioveta je s námi, kočky i psy už jdou. Očkovat se teď nechaj vakcíny.
Postupujeme dál startovní listinou dnešní původní soutěže dvouhvězdového L. V čele stále zatím jediný bezchybný Marek Henčel a Cameron 2. A Marek Henčel aktuálně v aréně se svým druhým koněm, ty jsou Karima. Uvidíme, zda posune tu laťku první příčky ještě o kousíček výš. Každopádně Marek Henčel sedlal Karimu i včera a nedopadlo to úplně dobře. Okusil tvrdost, možná měkkost ostravské trávy, každopádně tento start byl ukončen pádem, takže uvidíme, jak to dopadne dnes. Marek Henčel nepatří mezi stabilní jezdce této plisny. Pravidelnou jezdkyní, která se prezentuje s Karimou, je Lucia Orlovová. Teď tedy Marek Henčel domácí půdě ostravského Baníku. Marek Henčel také prožívá velmi úspěšný meeting. Včera první dvě místa v rámci té nejvyšší soutěže, vítězství v soutěži stupně S, takže ten si opravdu to domácí prostředí užívá a korunuje mnoha úspěchy. Uvidíme, jak to bude dnes v rámci velké ceny. Vidíme komplikace, tam přeci jenom ten odskok nevyšel úplně ideálně, no a Karima to vyřešila po svém. Hodně podobná situace té včerejší. Tady už ale jezdec byl přeci jenom připraven na to, co se může stát, a useděl to. Včera už se Marek možná trošku viděl v cíli a tím pádem neplánovaně opustil sedlo. Teď druhá kombinace. Tam přichází chyba na tom úvodním boxeru. Domácí boj se cílili, po čtyřech chybách mají na kontě 16 trestních bodů a čas je 79-81. Takže jsou jen tak časovou limitu, protože stanovený čas tohoto parkouru je 90 sekund. No a je tu poslední dvojice. Anonym z Tekontra a Stanislav Hošáš. Dvojice reprezentující Řepčín HF Životice. Stanislav Hošák startoval tento soutěži s Picardem a přivezli 4 trestné body a velmi dobrý čas. Byli rychlejší než vedoucí Marek Henčel a Cameron. Tak, Stanislav Hošák ví, kde jsou ty skulinky, kde zkrátit, kde najít co možná nejkratší cestu do cíle. Ano, to je jedno z těch míst. Velmi krátký obrat na trojku. Hošák samozřejmě ten vedoucí čas velmi dobře zná, 68,66 sekundy. Základem úspěchu ale je neudělat chybu. Každá chyba by ho připravila o případné vítězství v rámci dnešní úvodní soutěže. Na distance 8 svalových skoků. Kombinace, stále je to bez chyby. Podívejme se na mezičas. Ten je velmi dobrý. 52. 53. vteřina. To by mohlo stačit, pokud dvojice udrží čisté konto. A bohužel. Už to vypadalo, že si Stanislav Hošák jede pro vítězství, nakonec tomu tak není, přivezli chybu a čas 68,79. Takže se zařadí
na třetí místo průběžného, ale konečného pořadí, protože to byla poslední dvojice. Takže dámy a pánové, je dobojováno dnešní úvodní soutěži. Dekorována bude elitní pětice, a to Marek Henčo a Cameron 2, Stanislav Šák a Pikár, Stanislav Šák a Adalina Stekontra, Ilona Kocurková a Karel Far, a páté místě Michal Žilinský a Kontergen. Žilinský. Čtvrté místo vybojovala dvojice Barvák stáje Karela Palkovice, Karela Far a Ilona Kocurková. Na místě třetím a dvojice v dresu Řečína HF Životice, Anonym Stekontra a Stanislav Hošák. Na místě druhém stejný jezdec s druhým koněm, tedy Pikár a opět Stanislav Hošák. Zároveň tedy místo druhé. Dnešní úvodní soutěži zvítězila domácí dvojice. Obrázek jste viděli během tohoto víkendu již několikrát. Cameron a Marek Henčo. Vítězná dvojice dnešního dvouhvězdového L. Samozřejmě šepala přejeme a vítěz zavede ostatní do čestného kola. Víte příjemnou neděli tady v Ostravě. Další soutěž 10. S inteligentním společníkem. Mercedes-Benz 3DE. Na viděnou při dalších závodech českého skokového poháru se těší Czech Equestrian Team, sponzor pořadu. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz